sakra. Já pustím ultinu a vyžeru všechny. Hej, on tam nějak úplně chujuje teďko. Dívej, boom. Teď mu daj shutdowna. Ne, on uteče. No a se on to rozbije, viď? Hej, vysereme se na ní a necháme ho hrát jenom jeho. Budem to? No a samozřejmě ho vyžere on. Já na něj seru, já jdu junglit, vole. Ať si to hraje sám, vole. Oni budou potom tak na farmení, že už nedají vůbec nikdo, vole. Takže zavolo na co? Je mu Tears of the Goodness, kapka. Na co moje kapka, vole? No Muramanu, ne. Co je Muramana, vole? To, co stavím já. Manamun, ne? Ne, Muramana. Ne Murama, ne Mura. No, říkáš R. To chápu. Sword of the Occult by mohl prodat, konečně. Ne, on z toho udělal Sheena, vole. Maserko, nechoď tam. Ještě draka. Jdem draka. Jo. Ten je kde. Hej, návštěva. Tak dáme ho, v pohodě. Dostane ultinu ode mě, až jestli se tam dostal. Buzerant. Já na něj seru, vole, já už mu pomáhat nebudu v ničem, vole. Korátky ostiluje kokot, vole. Nechte ho tam, já si jdu farmy dolů. Nechte mě farmu. Tak ty vole, koko. Farmy, tak běž, pojďme nahoru, ne? Co, jdem nahoru, nebo jak? Dobrý, ty řekni, nechám. Lololko. Hej, jsou nahoře, to já na tom, na středu. No to zatím nechám, já bych měl mít v tuhle chvíli 200 mobek, jo. Solo, sola. Padne věžka. Ale já příště půjdu mít, ty vole, já jsem jedová postava. Hej, pojďte nahoru. Já jsem byl proti tomu Mundovi, ty vole, to bylo profesionální. Jsem hej, zebával, ale jen protože mu chodil s Bianoktor. Mám tu nedálku. Ne, mám tu 4. No, oni to nakonec obešli. Hej, trefil jsem mu, je zpomalená. Hej, pojďte do toho křa, celká do křa. Nedáme. O ty vole, kamarádi, tak to nepůjde. Jdu vám já naproti. Já snažím, ale vole. Ne, proč rovna mě? Ne, proč zrovna mě? Zaboma, serko. Ah! Já ale nevyndal, že jo? Jak to, že jsi... Lol, tak já se na to můžu vysrat. Nechte ty mopky, ty jsi kokot. Já potřebuju mopky, ty jsi úplně debilní. Chápeš, že když mám ultinu, tak potřebuju mopky, abych se dohýlil? Já mám spell vamp hroznej, když mám to. Jsi Romana nebo mě teďka, vole? Tebe, když seš asi úplně blbý. Dívejte, já jdu vám zezadu, vole. Prostě, je tam 5 mobek a ty je schválně všechny rozbiješ, jako. Já, vole, nevím, že máš nějakou, vole, pičovinu, no tak sorry, vole, to jsem měl říct, vole, kurva. Chápeš, já mám mít v tuhle chvíli už 200 mobek, já mám mít na lajně to sám, vole. Já mám 181 armoru. Já bych chtěl dávat 50x větší kotel, vole. Super. Proč nejebe ten, vole, to je úplný debil. Fakt, to je hra, vole, jeden blbější než druhej, tyhle. Vidíš, že hraju Ryze a že potřebuji nechávat mobky kvůli life, no, tomu spell. Já nevím, vole, že Ryze má nějaký pičoviny, vole.
zbudovaný. Do toho nemůžu teď bušit. Protože je respawnutej inhibitor. Kurde, kde? Tady. Proč ten koko do toho nejebal ten gangplank? On si tam pobíhá, vole. Nasrad, hej ne, nech to maserko, pojď pryč. Jo, nechte ho tam, schválně. Nech ho tam, masere. Proč? Hej, pojď pryč, nech ho tam. Pojďme Barona, vole. No, dobrý. Hej, neukončíme to teďkom? Mohli bychom to dodělat, no. Mám ultinu, tak snad to vyjde. Tak kuchejte, kamarádi, kuchejte! Já jsem mrtvej. Já jsem si pustil ultinu, že jo, mě nikdo nic nedával. Wow. A názus, vole, já jsi mrtvej. Tak jako masérko radši uteče, než aby ho třeba zastunoval, že jo? Jsem se snažil. No ale utekl sračí. Dívej, a ze Farg, vole. Tak ty vole, mě utekl ten, mě mezi tím nahitovali mobky, vole, a pak... To tom, přede mnou utíkal ten kokot. Ty nějaký pětiletý děcko, vole, už podle toho jména, vole, co to je, nějaký Baskex, vole. Nahlas tím jeho šici. Dych já. A za co ho nahlásil konkrétně, vole? Za dětské jméno. Verbalabius. Jo, Verbalabius, vole. Napadlo, že bych ho nahlásil. Hej, necháme ho hrát, prostě ne, samotný ho, budeme tady jenom afokovat. Psal bych tam všecko sedím. Poté budeme jenom afokovat, bude prdel. No. Já potřebuji modrej buff. Dobrej. Tak to si můžu asi zapálit, ne? Dívej, jak jsou rychlej! Tož to já mám taky, ale v ultině. Říkám, nech mě to, jo? Jo, teďka když už vím, že to, ty to potřebuješ na nějaký spell teda? Jo. Tak to jsi mi neřekl. Dívej, a už jsem mrtvej. Když jsi to řekl, tak jej, já jsou tu dva. To nechám, ale... No tak ten si vem, ne, červený, jo, mogu. Já si ho vemu. Díky. Nasrad. Když mi to řekl, tak toto, ale víš co, abych měl na léně být sám, no tady byl prostě fail v tom, že já taky mobky potřeboval, já bych měl tuto chvíli mít už 300. A to jsem měl, i když jsem byl na léně s Romanem, a to jsem mu ještě jakože se snažil nechávat. Oh. A on je mrtvý. Já jdu. Masere. Kuchej. Dobře. Můžu tam mít za stunera jakože. Ah, mám ho. To jste se složili, takže já vole hodím dvě ability a vole půlka mobek je v píči. Hej, buď trošku slušnější. Hey. Jo, sorry. Hej, jdem si viru vyndát, kašlete tady na to. Yeah. Já mám prostě, já jsem tanknutej, podívej se na mě. Jsem dostal na klec. Tornemail, to je takej vůbec. Tak to já si zapálím teda. To je... Já na něj seru, vole. Necháme ho, pak to ukončíme. Jo, necháme ho, ať zhebne, vole. Až necháme ho, budeme to srat tak dlouho, dokud to nerejčkytne. Hej, nebo to jsme mohli. Poté necháme se vyndat. Zadarmo. To je nejlepší. Ej, jak si mysleli teda asi. Ne, Drakas neměl kuchat, no to je jedno. Ten se o něj dohýloval, vole! Jdem Barona, ne? Ten se o něj healoval, sakra! Ne, hej, ale ne, Barona vydáme, až on bude mrtvej. Znovu, jakože. Že on už to rozbije, že jo, nebude. Nerozbije. Bukvič proti pěti to nerozbije, vole. On to nedá, vole, 1v5 to nedá nikdo, vole. Malibír na fíjeli. Počkej, on tam je teďkom, aha. Když pokud na něm bude chodit po jednom, vole, tak to dá. Já myslím, že ho vyndali. Ne. Ale nebude to trvat asi dlouho.
On se nažere ovoce, vole, bude zase full, vole. Hej, jdou na vás. Rozenár, to je troll, vole. To je mana. Já to potřebuju. Já ještě nemám ani 4000 many jako. Proč já spavnuju u Super Miniony, já jsem nic nekuchnul, vole. Nech ho, maserko, nekuchej ho. Tak jo. Tak jo. A jdem barona, okamžitě, baron, baron. Pojď. Už cupitám. Máme 50 vteřin. Mám 37% life, sám to nedám. Víc. Ne, ale musíme jakože pohnout, jo? Jinčí kotel, vole. Tak jako se koukni, jej, zapnu tuhle, vole, dívej, jaká s tím rychle za sebou, vole. Jej, jeb. Já jeb. Se oni dohýlím, když dovolíte, jo? Jeb. Ještě nekuchyjte, já se dohýlím, už můžete. Hej. A poté do prdele. Poté hej. Pryč, poté do města. Hej, já když vykástím jakýkoliv kouzlo, tak mě to každýho jinýho kouzla ubere... Nevolbengovat. Hej, já když vykástím jakýkoliv spell, tak... Nechte je, pojďte do města, necháme ho, ať si hraje. Jo, ať si hraje, když nezlobí. On, hej, počkej. Já si koupit Tormail. No, už máme i Guardian Anděla. Ty nech mě tady ty mobky. Magic Resist. Mobky toto nebo tady tyhle dva myslíš? Ne? Asi Spirit Visážku. Necháme ho, on jakože zhebne znovu. Skape do rána, vole. Já jdu dokončit boty a nějaký ten item. A jdu farmit na mě. Já mám vlastně full všeho, já nemusím chodit nikam, nebudu chodit. Hele, máš nám chtít pomoct? Jsou tady jenom 4, to je dobrý. Tak jo, já jsem jakože docela zednický. Ne, nechoď po nich, jenom uteče, ať si je zabíj sám. Jo, já jsem akorát hodil, jsem akorát hodil zpomalováka, no, vole. Já jsem tam přišel a hodil se zpomalováka, aby si pomohl, vole. Já jsem použil ultinu. Ono to je jako, no, do prdele! A utíkám, ty. To udělal dobrý stun, tyjo. Já ho můžu chytit. Úplně ty vole, to úplně nakládá. Hej, já jsou tady další. Jsi tuhé jako. Kolik ti dala Nidalka? Oštěpem, 800. Mě tyjo taky. No, mě 770, ale Lich Bane mě dala 900. Mě 781, no. Haha, ne! Akro. No, do prdele. Kámo, jestli nejsi, co bys chtěl, prostě já mám ty nejlepší ekny, vole. Jakže nedávám kotel, co to je za kec, vole? Kotly masa, ty mám taky dobrý. A to by já tak damage na nic, když to já ho využiju třikrát lidí, že kvůli. A mě ty vole, ale teda... Bych měl 5 blaťáků, ty vole. Hej, já potom... Vypadněte ho, nedáte nás zůstat. Potom koupím 6 blaťáků. No já jo, víš, jak já dám kotel. Ty majster. Já dám 600 na jakýkoliv kouzlo. Majster, pokud to udržíme, já ti potom ukážu, co to je, když mám 6 plně nasakovaných blatňáků, budu mít 1000 DMG skoro. Ty ten je... On má takový armor neskutečný. Kdo? No. 152? Nebo Masarko má neskutečný? Ten názus, tyjo. Počkej, nech mi mobky. Ale já jedu full tanka, tak na mě počkejte, až udělám tanka a bude to. Já udělám potom 6 blaťáků, vole, takové. Tak bouřka možná zažehnána. Jdem draka, potřebuji ještě. Jo, maserko jede čtvrtýho Varmonga. Jo, jedu. Teda ne Varmonga, to je normálně. Kolik máš armoru? 393. My god.
Kus Front, ty jsi měl jednou pět a já jsem ti jako jediný překecal na to. Hej, tak seš debilní, tohle fakt už hraničí s debilitou. Sorry! Kluci, jak sorry? Ty jsi fakt dement, nebo já nevím prostě. To jsem přehlídal. Jak se můžeš... Ne, nebudu to řešit, ty fakt nejseš normální. Pojď toho blbca, Brenda. Hej, ne, nekuchejte ho, ať si jde do města, ať vyndá toho vocasa. To fakt není možný toto. Já jsem si stoupil bokem, vole, a jelikož to šlo do mě, tak se mi zapnul, vole, automatický atak, vole. A kuchám na Azusa a už jdu do prvního. Já jsem, vole, už do něj nekuchal, že ono to začalo automatické atak, tak mě laskavě nedadávej, jo? Ta-ta-da. Až najdu, kde se to vypíná, ta pičovina, tak, vole. A. Hej, nekuchejte už nikoho. Časové. Ten brand mě dá úplně ikáčko, jako. Brande. Jeho mě nevidí. Ah, já se zvednu, masérko, kuchej. Nemám. Sorry, majster, ale prostě já nemůžu za automatický atak, kde se to vypíná? Jsem to hledal už, vole, asi 20krát, vole. Mně on si nedá název se 1v1. Já jdu na inhibitor. Jak ho nedal, tyjo. Takovej ignite, vole, úplně na piču. Úplně na prázdno ho dal. Dívejte se, jak rychle, jak teď pomalu běžím. A teď... Hej, pak majstr, ale. Teď. Hej, já potřebuji teďka dostakovat poslední item. To budeš ten modrej hlavně, ale ty vole, já jsem fakt do něj nešel, mě to prostě sepnul automaticky a tak. Hej, Romane, nech mě modrej, prosím. Hej. Já ho potřebuju, ale. Ale já víc, já chápu, že já mám 4600 many. Hej, majsterníku. Já fakt jsem do něj nejebal, mě to prostě se, jelikož on do mě šel, tak mě prostě sepnul auto a tak, ty vole. Bacha. Jsem úplně zapomněl, že mám něco. Pojď, vyndáme jako je, tak, pojď. Fakt sorry, jo. Fakt se ti omlouvám, ale fakt jsem to neměl v úmyslu. Dobrý? Jo, tak jako co nadělám, stejně, že jo. Tak ty vole, já jsem to hledal už několikrát, vole, ale... Oh. You can still lose, to je vůl. Ale opravdu. Kuchej! Dobre. Oh no, my friends, no, to nepůjde. Já, otočka! Otočka, prudká zatáčka a mám lejno v kalhotech. No a v takovej výžer nehorázny, celýho ho vyndám, úplně celýho, zbývá mu 5 hápek, on mu dá 1 hit. Já? Jo, ty! Ty vole, my jsme ho dojeli. To doděláme už, ne? My jsme ho doháněli, tak já jsem, vole... My jsme ho dáněli hrobaně, tak já jsem ho hodil zpomalováka, voli, no. Ale chápeš, že ta Nidalka šla celou dobu záda, já jsem ju celou vykotlil, měla 5 hápek a ty jsi ju jednou auto a takem sekl. A vyžral jsi ju jako. Tak jo, tak co to jako je? Já. Vole, tím pojď, tak jsem, vole, zaprotočil, pokud vím, já jsem... Nego... Nasus neutíkal, vole. A necháme ho, ne, nechte ho. Helenka mě ale sere tady s tím krvavým, s tou krvavou blbostí, to mě vždycky vole nasere nejvíc. Naštve. Oh, pardon. Já jdu na můžu. Tohle slovo je normální, jakože. Pardon. Máte nějaký problém proti rychlým lidem? Tak. Počkej, čum na to. Ne, nemám žádný problém proti rychlým lidem. Kolik máš, vole? Já mám skoro 6 kill, kámo. Já taky. Ale jenom... Dáme závody, počkej na mě.
Ale já jenom... Příští, ale tak dáme samotný příští hru, já vezmu Ramusa, vole. Ah, 9333, vole, nedáte, vole. Dívej, buturu! Třicovečku by šlo za něj vytočit, ty vole. Počkej. Ukončíme to? No, mohli bysme. Hej, dokud je mrtvej, pojďte. Nemusíme inhibitor, že jo? Jo, vyndáme inhibitor. O, pojďte, helpa, su tu, hej. No, jako víš, jo. Pojď, Romane. Kontroly. Kde seš? Vyndaj mě. A Serko. Ne, já jdu do prdele. Já jsem dostal za 1700 basic atakem od Siviry. Nesáj na to, prosím. Za 1793, vole. Já uteču. Pro mě dala 1793 basic atakem, lol. To protože nemá žádný armor, mě dala jenom 4 kila. Já mám 99, ty vole, armor, to máš ty? 2 kila. Já mám 333 stříbrných stříkaček, stříkalo přes 333 stříbrných tesek. Maserko, takovýho armoru, no to si děláš prdno. Já ti říkám, že jdu do armoru. Teďka z toho složíš třetího Thornvilla, ne? Jo. No, mně to bylo jasný. Buz? Není to buzna? Asi jo. Buzničí. Jo, slušný číslo, Maserko, takové dobré, 333, dej 666, budeš satanistický. Díky, nechcu. Hej, ty nemáš ze Fargu zase tak velký kotel na to, že jsi to? Že máš tolik všecko do toho? Tak ty vole! Tady mají to, co jsi mi říkal, ou. Jsem se jenom proto. Dívejte, buturu, turu, turu, předbíhám, předjíždím. Sakra, už jsem zase neviditelný. Hej, oh my god, nechci. Jste fakt... Já jsem po něm hodil krát blade, ale toho nezabilo, ty vole. Roman ti to vyžral, když dovolíš, jo? No a zase, pustím ultinu, nic mě prostě nenecháte. Tak já vidíte, že blaťáka. Vidím, že vidíte, že prostě jsou. Já, vole, se nekoukám po tvý ultině. Dobrý, já to nechám, ale já potřebuji stakovat blaťáka, ty vole. No. Já ho mám, vole, strašně vystakovaný. To vypadá jako, když jde partí... Půjdeme tudy má, hej, prondem celým městem, prondeme tama a otočíme se a půjdeme na zpátek, co vy na to? Uchát. Sice zechru, ale stálo to za to. Já se ještě oživím. O, jedenáta. Stuna. Dívej, a letím tam. Uturu, zvedl jsem se. Ty vole, jemu zbylo tak, vole, poslední rana, vole. Pojďte pryč. Hele, ale pojďte Rektona. Ne. Tak na toho seru. Ultinka, brandová. Dobrá byla, dobrá. A já ti říkal, že nemám kotel, tak já jsem přesně to, co říkáš, já mám docela dost velký kotel, ty vole. Ale jo? Brennám tak velký kotel na to, že jsem tu, já právě dávám úplně brutální kotel, ty vole. Chceš za srčky? No, ale jakože ne kotel, ale kolik máš staty? Čum na moje, jako. Nemůžu, vole, jsi mrtvej. 220, 323. Máš 220 attack damage? Hele, docela velký fail. Co vzal, vole? Teď jsem si všimnul, že hrajem proti botám, jo? No, protože Murama nadává víc než stovku, že jo? Jsi dobrý, Maserko. Taky si říkám. Já to schválně seru. Kde je, proč jsem tam maximum mana, no tak ty. Serte na toho. Když on si už možná sol, ne? Ale víte co, tak jako... Jo, on si ho sol, ne? No, právě že... Vole, velký kotel, ty staty, vole, máš si větší, ale je ti to no nic, vole. Ne. Prostě jo. Hej, teďka bychom ho mohli vyndat, aby neměl buff. Hej, nechte mi modré jejich.
Not bad. A už zase pláču, když mám... Kurně. Dívej, teď se rozběhnu. Toru! Joup. Co to jako je? To nevyhraje muž, ale děláme si z něj prdel. Hej, Nidalka mě dá prostě na 3 hity. Prostě ona mě hodila tím oštěpem úplně z dálky za půl heltu. Jako neříkám, no, jako já jsem... Pak budete plaťáku, vole, a pak bude čoromoro, vole, mám? Pín. No. Je, super. Ty vole, to úplně nakládá. Hej, hej, já jsou tady další, jsou tady další. Jsi tuhé jako. Kolik ti dala Nidalka? Oštěpem, 800. Mně tyjo taky. No mě 770, ale Lichbane mě dala 900. Mně 781, no. Aha, ne. Rozkupy. No, do prdele. Kámo, jestli nejsi, co bys chtěl, prostě já mám ty nejlepší jakny, vole. Jakže nedávám kotel, co to je za kec, vole? Kotly masa, ty mám taky dobrý. To, a to by já tak damage na nic, když to já ho využiju 3x líp, protože hlavně ty vole, ale teda... Bych měl 5 blaťáků, ty vole. Hej, já vypadněte, potom... ho, nedáte nás zůstat. Potom koupím 6 plaťáků. No já jo, víš jak já dám kotel. Hej, majster. Já dám 600 na jakýkoliv kouzlo. Majster, pokud to udržíme, já ti potom ukážu, co to je, když mám 6 plně nasakovaných blaťáků. Budu mít 1000 DMG skoro. Ty ten je... On má takový armor neskutečný. Kdo? No. 152? Nebo Masarko má neskutečný? Ten názus, tyjo. Počkej, nech mi mobky. Ale já jedu full tanka, tak na mě počkejte, až udělám tanka a bude to. Já udělám potom 6 blaťáků, vole, takové. Tak bouřka možná zažehnána. Jdem draka, potřebuji ještě. Jo, Masérko jede 4. Varmonga. Jo, jedu. Teda ne Varmonga, to normálně. Kolik máš armoru? 393. My god. Kus Fron, ty jsi měl 1.5 a já jsem ti jako jediný překecal na to. Hej, tak seš debilní, tohle fakt už hraničí s debilitou. Sorry. Kluci, jak sorry? Ty jsi fakt dement, nebo já nevím prostě. On jsem přehlídal. Jak se můžeš, ne, nebudu to řešit, ty fakt nejseš normální. Pojď toho blbca, Brenda. Hej, ne, nekoukejte ho, ať si jde do města, ať vyndá toho vocasa. To fakt není možný toto. Já jsem si stoupil bokem, vole, a jelikož to šlo do mě, tak se mi zapnul, vole, automatický atak, vole. A, kuchám na Zusa a už jdu do prdele. Já jsem, vole, už do něj nekuchal, že ono to začalo automatické ataky, tak mě laskavě nenadávej, jo? Ta-ta-da. Až najdu, kde se to vypíná, ta pičovina, tak, vole. A. Hej, nekuchejte už nikoho! Časové. Ten Brand mě dá úplně IKáčko jako. Brande, jeho mě nevidí. Ah, já se zvednu, Masarko, kuchej! Nemám. Ah. Jako sorry majster, ale prostě já nemůžu za automatický atak, kde se to vypíná, jsem to hledal už vole asi 20krát, vole. Mně on si nedá názor se 1v1. Já jdu na inhibitor. Jak ho nedal, tyjo. Takovej ignite, vole, úplně na piču. To spadl.
úplně na prázdno. Dívejte se, jak rychle, jak teď pomalu běžím. A teď... Hej, pak majstře, teď... Hej, já potřebuji teďka dostakovat poslední item. To budeš aby... ten modrej hlavně, ale ty vole, já jsem fakt do něj nešel, mě to prostě sepnul automaticky a tak. Hej, Romane, nech mě modrej, prosím. Hej. Já ho potřebuju, ale... Ale já víc, já chápu, že já mám 4600 many. Hej, majsterníku. Já fakt jsem do něj nejebal, mě to prostě se... Jelikož on do mě šel, tak mě prostě sepnul auto a tak, ty vole. Bacha. Jsem úplně zapomněl, že mám něco pojď, vyndáme je, tak, pojď. Fakt sorry, jo. Fakt se ti omlouvám, ale fakt jsem to neměl v úmyslu. Dobrý? Jo, tak jako co nadělám, stejně, že jo. Tak ty vole, já jsem to hledal už několikrát, vole, ale... Oh. You can still lose, to je vůl. Ale opravdu. Kuchej! Jo, vole. Oh no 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 my friends, no to nepůjde, to nepůjde. Já, otočka! Otočka, prudká zatáčka a mám lejno v kalhotech. No a v takovej výžer nehorázny, celýho ho vyndám, úplně celýho, zbývá mu 5 hápek, on mu dá jeden hit. Já? Jo ty! Ty vole, já jsem, my jsme ho dojeli. To doděláme už, ne? My jsme ho doháněli, tak já jsem, vole... My jsme ho doháněli hromadně, tak já jsem ho hodil z pomalováka, voli, no. Ale chápeš, že ta Nidalka šla celou dobu záda, já jsem ju celou vykotlil, měla 5 hápek a ty jsi jednou autoatakem sekl.